nového videa. Dneska tady máme GTA San Andreas a v dnešním díle si ukážeme sekrety, ale neřekl bych, že to jsou takové sekrety, ale věřím, že mnoha z vás se to nepodívá. No, pro ty, co to ví, tak to prostě vypněte, ne, dělám si srandu. Točím to pro ty, co to neví a budu moc rád, kdyby jsme dosáhli 25 až 100 lajků, to by bylo úplně wow, úplně MLG. No, každopádně, už bychom mohli jít na samotné videjko. Takže, první secret se ukrývá tady u vysílače. Na poušti. A dostanete se tam bez hvězdiček, ale jenom když máte AE zakry. Jak jsem říkal, kdyby jsme dosáhli 25 až 100 lajků, tak bych natočil další video a do popisku bych dal když tak i stránku toho cheatina GTAčka. No, každopádně, teď už se vrhneme na samotné hraní, tu zletnu a já uvažuji, jestli to mám střihnout nebo ne. Ale asi jo, střihnu to. Takže tak jsem zpátky. A jsme teda u toho vysílače. Jak můžete vidět, je to obrovský vysílač. No, každopádně si zajedeme před ten vysílač. Tam by měl být secret. Yep, máme tu sadmása. Domnívám se, že to je nejlepší Jeep v GTA San Andreas. No, někdy může mít hydrauliku, někdy ne. A vidíte? Hydrauliku má. Ale to se povede málo kdy. Fakt málo. No, každopádně. Ukážeme si další secret. Tam to je u velké hráze. A to nebudu nemusel stříhat, to je kousek. No. Každopádně. Jak jsem říkal, si zajedeme k té hrázi. No, prostě k tomu, k té velké přehradě. Tam jsou dvě věci, že budete mít jako kdyby takový double secret, bych řekl. A rozmyslel jsem se tak, že na konci dám ještě malinký bonus. Ano, malinký bonus, sakra. Ale jako to auto je fakt odolné. Jo, vidíte předej auto, což jako normálně auto nedokáže. No, každopádně já si to auto opravím. Jdu mimo v pohodě. Já jsem mám nabou zase. No, každopádně, tam za chvilku budeme. Co děláš, kámo? Každopádně už tam za chvilku, no, už jsme tady. Můžeme jumpnout. Geronimo. A jo, vidíte, úplně na pohodu to dal ten Jeep. Teď bude akorát těžší. Těžší se trefit dolů. Tak jo. Toho jsem neměl dělat. Já jsem se trefil. Ale zase jsme se. Ne, dám si srandu, dám tak a tak. Dobře, tak. A tady máme, je tam, do prčí se nechtěl. Měla by tady být helikoptéra, ano, je tam přesně takováhle. Dobrý vrkolky. Přesně tu helikoptéru, myslím. Jsme tam zajet. Oh my god. To prank. Ok. Takže to je teda ta helikoptéra. Můžou tam být dva. Jeden řídí, druhý střílí tady z tohohle kulometu tam dole, jestli vidíte. Takže tak. A druhý secret je hned tady u té hráze, což je ten malý čluník. To. Dobře.
Jo, ten malý čluník, určitě ho vidíte. Zkusím trošku blíž. Ano, tak ten malý čluník. Nasednout se dá úplně do něj lehko, akorát na něj musíte nějak vyskočit ten. Stačí úplně jenom jednou zmačknout. Jo, my se to... Jo, fakt úplně jenom jednou. A je to úplně na pohodu. Každopádně, jak to zpátky tu helikoptérku. Op! What the fuck, skakej. Tak. A ten bonus, jak jsem říkal, ten bonus máme tady taky v té hře. Takže to nebude ani střílet, je to fakt blízko. Ale není to u té vody, je to nahoře. To je... Pokud budete mít štěstí, tak se vám to spawne. Já uvidím i jo. Můžete vidět, že tady je auto a prodává se tam pár uhrálníků. No ale často určitě vydáte takový penis, prostě, že místo toho parku nahoře penis. No tak určitě ho často vydáte. Ale tady tohle určitě moc ne. No, každopádně já si dám padák. No a tohle by bylo pro to videjko asi všechno. No, takže já ještě někam zaletím, se rozloučím. Stačí třeba odsaď. No. Tak doufám, že se vám videjko líbilo. Popřípadně zanechte like. Říkám, kdybychom dali 25 až lajků, tak bych udělal video z GTAčka a kdybychom nedosáhli ani těch 25 lajků, tak bych udělal video z Minecraftu. No, takže říkám, popřípadně like, odběr a ahoj! No ještě vyskočím. Ahoj!